Dobrý den, přátelé, vítám vás u videa na řešení kvadratické s absolutní hodnotou. Jo? Kvadratické čeho? Rovnice. V tomto okamžiku mě se to zem nevyšlo. Tak, kvadratická rovnice s absolutní hodnotou. Jdeme se podívat na to, jak to budeme řešit. Jo? Tak, máme tady jednu absolutní hodnotu, a to u toho lineárního členu. Jo? Proč nemám třeba v absolutní hodnotě to x na druhou? Jo? Protože by to nemělo žádný efekt, jo? To by bylo úplně zbytečný, že jo? Proč? Protože x na druhou je vždycky kladný, nebo rovný nule maximálně, jo? Čili ta absolutní hodnota by tam vlastně vůbec nic nedělala, jo? Ze záporného čísla by udělala kladný a kladný na druhou je kladný. A když tam ta absolutní hodnota není, tak záporné číslo na druhou je stejně kladný. Čili ta druhá mocnina nám nahrazuje funkci té absolutní hodnoty, jo? Čili jediný význam má dávat si tu absolutní hodnotu semhle. Tak, tenhle ten případ zase, že jo, se nám rozpadne na dva intervaly. Proč na dva intervaly? No protože když, protože tady je jedna absolutní hodnota, že jo, a ta má jeden nulový bod, která nám rozdělí reálnou osu na dva intervaly. Nulový bod téhle absolutní hodnoty je nula, že jo, protože ta absolutní hodnota je rovná nule, když x je nula. To znamená, že se nám to rozpadne na dva případy. Když x je větší, třeba nebo rovno nule, a když x je menší než nula. Jo? To znamená interval minus nekonečno až nula v kulatě a tohle je interval nula včetně až nekonečno. Jo? Fajn. A na těchto dvou intervalech my budeme tuto rovnici řešit. Tak. Když x je kladné, je tam potřeba ta absolutní hodnota? Není. To znamená, budeme dělat co? Nebo budeme řešit jakou rovnici? Budeme řešit rovnici x na druhou minus 5x plus 6 rovná se 0. No. A to rozložíme klasicky na x minus 2 krát x minus 3, co rovná se 0. Minus 2 krát minus 3 je 6, minus 2 minus 3 je minus 5, jo? To znamená, že x1 je 2 a x2 je 3, jo? Tak, ovšem, musím se podívat na to, v jakým jsem intervalu, že jo? Jsem v intervalu 0 až nekonečno. Jsou moje výsledky z intervalu 0 až nekonečno? Jsou. Čili je můžu přidat obě ty dvě čísla brát za výsledky. Jo? Tak, easy, že? Pojďme se podívat na ten druhý případ, že? Tak když budu v intervalu minus nekonečno až nula, jo? To znamená, vnitřek té absolutní hodnoty je záporný a jak nahradím tu absolutní hodnotu? No takže tomu změním znamínko, že? To znamená, že budu mít x na druhou minus 5 krát minus x, jo? Tak já rovnou napíšu prosím vás plus 5x, jo, plus 6 rovná se 0. Tak to zase rozložíme. X, počkat, rozložím, jo, x plus 2 krát x plus 3 rovná se 0. Ne? Takhle bych to mohl. 2 krát 3 je 6, 2 plus 3 je 5. Super. Takže x3 je minus 2 a x4 je minus 3. Je to z toho intervalu, ve kterém se pohybuju? Ano, je. Čili oba dva tyhle ty výsledky jsou řešení. Čili, prosím vás, celkovým řešením, že jo, tyhle ty rovnice jsou body minus 3, minus 2, 3 a 2. Jo? A neudělal jsem nic jiného, než jsem si to rozdělil podle nulového bodu ty absolutní hodnoty na dva intervaly. Nahradil si tu absolutní hodnotu příslušným výrazem, že jo? Když je vnitřek kladnej, tak ho nechávám tak, jak byl. Když je záporný, nahrazuju ho s opačným znamínkem. Jo? Mnohem možná zajímavější by to bylo, kdyby tady nebylo mínus, ale bylo tady plus. Že jo? Kdyby tady bylo plus, tak vlastně my tady máme ty... Tohle to tady bude opačně, že jo? Sváhle si to zkuste spočítat. Jestli se nepletu, tak kdyby tady v tom zadání místo mínusu bylo plus, tak to nebude mít žádný řešení, celá ta rovnice. Jo? Protože tadyhle by bylo mínus a byly by stejné řešení jako tady. Ale protože jsme na tomhle intervalu, tak tohle řešení, že jo, by bylo v
tomhle intervalu, což by nebylo, a naopak tyhle ty dvě čísla by vyšly v tomhle tom intervalu. Takže, že by to bylo no, možná méně zajímavý, jo, ale každopádně nějaký. Tak, dobrá. Takže tohle je kvadratická rovnice s absolutní hodnotou u toho lineárního členu. Přátelé, děkuji vám za pozornost, víc videí na Matematikátoru a uvidíme se někdy příště. Mějte se krásně, čau!